Tak, miláčci, u Style of Ridings jde především o to, abyste si správně vybrali koně. Je blbost na rovinu. Je to vážně blbost si vybírat koně na opačný styl ježdění neboli zaměření, než vy sami umíte. Pokud vy umíte Anglii, vyberte si koně na Anglii, pokud umíte Western, tak si vyberte koně na Western. Pokud si vyberete něco takhle opačně, tak to udělejte pouze v případě, že u toho majitel bude, nebo k tomu budete mít dispozici trenéra, abyste pobídky nijak nekazili, a jenom v případě, že ten kuň k tomu bude, se souhlasem majitele a s tím, že chcete hold přesedlat na jiný styl ježdění. Stejně tak si v tady tom dobře zvažte, jestli budete dělat více disciplín, je lepší si vybrat jednu disciplínu, na kterou se domluvíte s majitelem, že na to se budete zaměřovat při ježdění, takže plácnu parkour, tak budete cvičit nějaký skoky, drezuru, budete cvičit drezuru, u westernu, to je western pleasure, co tam ještě je, barrel racing a nevím co všecko. Já western moc neprovozuji. Každopádně těch disciplín je strašně moc a když už se k tomu něčemu chcete věnovat, tak to prostě dělejte. A nebo prostě pouze jenom rekreačně, ale i tak snažte se toho koně brát alespoň jednou týdně na jízdárnu, aby se ten kuň připomenul, jaké to je pracovat, takže pracujte hodně na uvolnění a na takových věcech. Ale to si povíme zase v příštím videu. Hlavně si vyberte dobře, kůň prostě musí mít zaměření podle vás, uděláte to úplně nejlogičtěji, nejjednodušeji a nemáte z toho žádný komplikace ani problémy navíc do budoucna. Takže se nestane, nebo nemělo by se stát, že byste s koněm dělali úplně něco jiného, než na co ten kůň je zvyklý. Je to samozřejmě důležité poprosit majitele, aby vám ukázal veškeré pobídky, aby vás nenechal samotného si zjišťovat a zkoušet, protože tak toho koně můžete docela dost snadno pokazit. Většina majitelů tady ty chyby dělá, takže prostě ho na začátku poproste, ať vám koně předvede ve všech chodech a ať vám potom říká, jaké pobídky používá, hlasové povely, a další věci. Jo, takže nebuďte líní, zeptejte se, je to lepší a lepší je to jak pro vás, tak i pro druhou stranu. I pro koně samozřejmě.